Krásný den vám přeju a srdečně vás zdravím v tomhle nádherném jarním čase. Dneska jsem tady na procházce v nádherném prostředí a ráda bych s vás zase pozdravila na jaře. Já se jmenuji Linda Mahelová a inspiruji druhé, aby skrze vztah k přírodě objevili vztah k sobě. Na procházce jsem dneska našla kopřivu, kterou všichni určitě znáte a rádi ji užíváte. Ale já bych vám ji chtěla spíš připomenout, abyste na ní nezapomněli, abyste si teďka na ní vzpomněli, došli si na ní a očistili svoje tělo po zimě a nakopli se do té jarní krásné energie. My totiž lidi většinou nespomalujeme v zimě tak, jako to dělá příroda. A proto jsme někdy na jaře tak jarně unavený. A k tomu mám můžou třeba pomoct i ty bylinky, které teďka kolem nás rostou a které si můžeme dopřát, a to je třeba ta kopřiva. Kopřivu můžete sbírat teďka listy, ale až bude ubývat luna, tak si dopřejte i její kořeny, protože ty mají tu schopnost očišťovat naše tělo ještě intenzivnější. A z kopřivy já ráda dělám takový nápoj rozmixovaný, takže tu kopřivu nasbírám v nějakým krásným čistým prostředí, kde vím, že ji můžu sbírat, a pak si ji doma omeju, asi takovouhle zhruba hrst, rozmixuju a ten nápoj piju asi jeden týden až dva týdny. Kopřivy můžete i odšťavnit, ale budete potřebovat větší množství těch kopřiv, protože ta kopřiva zase nemá tolik šťávy, takže budete potřebovat asi takovou větší možná dvě, tři hrsti, ale stačí vám jednou až dvakrát za týden se očistit touhle šťávou a zase nedělejte to díl než jeden nebo dva týdny. Kdo z vás ví, že má nějaké potíže třeba s ledvinami, tak není dobré používat kopřivu vůbec ne dlouhodobě a buďte opatrní i v tom krátkodobém užívání. Ale vám bych doporučila spíš mladou břízu. Až uvidíte, že u vás rostou malý lístečky břízy, tak si nazbírejte břízu a ona vám pomůže s tou očistou, stejně jako ta kopřiva. Nalaďte se teď na tu dynamickou, krásnou jarní energii. Nalaďte se na to, co jaro přináší, tu energii zrození. Nalaďte se na nějaký nový téma, který třeba k vám promlouvá a vy ho někde cítíte jako nějakou inspiraci. Přijměte a otevřete tenhle moment do svého života. Protože teď, co na jaře zasadíme a zasejeme, tak to potom na podzim sklidíme. Tak ať i ty vaše výpěstky jsou takový, který si sami přejete. A to vám moc přeju. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a užívejte si krásný jarní dny.